Tak jsme teď v lodi. Tady máme všechny zavazadla. Tady budeme sedět my. Máme takovouhle střechu. A tady ta malinká vedle, to je prý rybářská, tak v té budou ostatní lidi. Takže tyhle ty dvě lodi tady mají, kterýma se tam dostaneme. Are you excited? Tohle je hlavní chata, pak tady jsou další nějaký chatky. Tady je sezení. Tak, tady je koupelna. Záchod, sprcha. Tady je prádelna a zatím je garáž. Všechno takhle ze dřeva. že bylo nádherně teplíčko a teď tady šíleně prší. Sledovala jsem z dálky ten mrak, jak to sem jde a už to došlo i k nám. Je to docela slejvák. Ještě já se tady procházím lesem. Je to tady spíš taková džungle. A vůbec nevím, jestli to někam vede, ale je to tady vysekaný, takže bych řekla, že jo. Asi nějak takhle to tady vypadá. Poslouchám Spotify a na chvilku jsem se připojila do data. Nevím, jestli byl dobrý nápad sem jít sama. Tak šla jsem nějakou cestičkou takhle na kraj ostrova. Bude to takhle podél, takže cestu jsem vybrala správnou. Tady jsme dneska plavali kajakama podél tohoto ostrova celého. Miluju. A z tady chvilku počiluju a půjdu dál. Proč ty brejle mi přijde, že jsou nakřivo? Jsou? Nejsou? Já nevím. Přijde mi, že jsou nakřivo. Je to úžasný. Jakoby zároveň mně to přijde strašně takový zvláštní, že jsem prostě na ostrově a že jediná uniková cesta tady je lodní. A trošku mě to děsí. Zároveň vím, že z toho možná dělám větší drama, než to ve skutečnosti je a teď mě tady děsí i nějaká včela nebo něco takového. Já vím, že to je úplně normální být na ostrově, ale prostě mě to trošku děsí. Miluji to tady. Tak jsem v další části ostrova. Tady míň fouká, takže je to tady takový příjemnější. Tak teď jsem se sklouzla. No, nemám úplně nejlepší boty na takovýhle traily. Je tady nádherný. Bigger. A little bigger.
Jdeme smažit lavaj, což je druh ryby. Turu od 5:50 a 2krát za sebou propásnou východ slunce. S tím, že jsem se dlouho připravovala v koupelně, ale i tak je to úplně nádherný. Tak, máme 6:41. Sluníčko už máme nahoře, na obzoru. Já si půjdu dát kafe a půjdu se tak nějak připravit na dnešní den, nebo takhle. Já už připravená jsem, dělala jsem si Hotless Curls, takže jsem si obmotala vlasy kolem takový tý, víte co myslím, prostě vlny bez tepla a den může začít. Tamhle na tom stromě je orel, teď jsem ho tam viděla přistát. Tady úplný ticho a je to boží. Užívám si, že mám celý den na to klidně být na tomhle kajaku. Samozřejmě půjdu zpátky. Už jenom kvůli tomu, že tady praží sluníčko. Koukejte na ty vlnky. Blnky. To je zero nádherný. Tady boží, tady se užívám na sluníčku. Tamhle to je ostrov, na kterém jsme. Ani není vidět odsud, ale myslím si, že teď tam jde vidět ta chata. Obeplula jsem tenhle ostrov. A ještě tamhle jsem malej a teď můžu zpátky. I think this place is magical, Mary. Yeah, it is. It's a Magical place. careful, don't go in the water. Because that one is so slippery. So slippery. If you go in this water, you can slip into it. How is it, Mary? Yeah, nice. Nice. Have some lemonade. I need some lemonade. The sun is beautiful, Daddy. Whoa. It really is. Come on. Not this way. Go watch the sunset. Let's get off the truck. Come on. Come on. Right on the time, Mary. We made it. We made it. Come over here. It's so beautiful. So beautiful. You know, some cuddle on top of all these rocks. And the whole thing. Oh, the big flash. I think this one is the big rock. It's beautiful. You can see it from there. Let's. We all look so beautiful in the video. You wanna come to the video? Look, we look so beautiful. The sun looks beautiful too. Mary, who is your best friend? Pizza. Who? Pizza. My favorite friend is Pizza.
Tak dneska vám z dnešního dne asi toho za stolik nenatočím, jelikož máme tady zatažíno a asi tak do 30 minut má začít pršet a má pršet převážně celý den. Už teď na mě poprchává, já jsem na kajaku, šla jsem na rychlou projížďku kolem ostrova, na kterém jsme. I když jsem na dovolený s rodinkou, tak pořád pracuju. Zítra budu mít úplně celý den off a já jsem si šla ještě rychle tak nějak zacvičit. A i když jsem si myslela, že tady na tom ostrově budu mít takovou pohodu a nebudu tady mít takový pohyb, nebudu mít prostě třeba 10 000 kroků, nebudu cvičit, tak tady nebyl den, kdybych neměla 10 000 kroků. Člověk se tady nechodí hodně. Mám tady vždycky každý den tak 20 vystoupaných pater. Tím, že mám pokoj nahoře, člověk se tady nechodí hodně. A já už radši plavu zpátky, nechci tady uvíznout někde na vodě. Nevím, jestli se dneska ještě ozvu, ale takovýhle rychlý update. Říkala jsem, že bude pršet a už je tady pěkný slivák. Je 6 večer. Teď to je prádelna, v tomhle tom je teda pračka, sušička, umyvadlo. Tady to je garáž, kde máte ten gator, který když vlastně přivezme nějaké věci, tak to dovezou k té chatě, aby to nemuseli tahat do kopce tady v tom. Potom tady má ještě jednu speciální místnost, která funguje na to, aby tady byla elektřina. Tady je ta hlavní chata. Tamhle vidíte kousek, to je ta druhá chata. Takže takhle to je z boku, z toho, co není vidět od vody. Dneska máme větrno a nevidíme sunset. Where is the sunset? It's gone! Let's see if I can find it. It's behind that big cloud. We have to find it. We can't. Murmur, where are we going? Can you tell me where we're going? On the other island? Budeme výlet lodí. Tak já jsem si tamhle z toho ostrova doplula sem na tuhle pláž, doufám, že mě slyšíte přes tu vodu. Ale je to tady mnohem hezčí, dá se tady chodit, jak je tady písek z velké části. A počasí nemáme úplně nejlepší, ale pořád to není tak hrozný. Já jsem se teda moc dobře nevyspala, ale jako jsme měli velkou většici a prostě bouchalo to na okna. Nemohla jsem zabrat a podle hodinek jsem už šla až o 6:30 ráno a probudila jsem se před 7, takže jsem spala nějakých 6 hodin a 26 minut, takže 6 hodin 20 minut a pocit už na sobě. Jsem úplně taková dám, takže jsem šla na kajak, abych se trošku rozpohybovala a aspoň něco dneska dělala, jelikož jsem dneska off a hodí se mi to, jelikož dneska mám nejméně energie za celý těch 4 dny, co tu jsme. Zítra máme poslední celý den a v sobotu už odjíždíme, takže si to chci ještě užít. Natáčela jsem vám, jak to otevírám, ale pak jsem zjistila, že jsem to nenatáčela. Takže ještě vám tady ukážu můj snack. Asi půjdu do sauny. Nebo asi určitě. Takže jdeme se převlíct a jdeme se taky spotit. Teď jsem v sauně. Mám ji celou pro sebe. A je to úplně boží. Mám to i s výhledem. Aktuálně tady je 100 Fahrenheit, takže nevím, kolik to může být, 40 stupňů. Něco takového. Vím, že 150 Fahrenheit je 65 stupňů. To boží.
máme tady náš poslední celý den. Proč se mi ty přední vlasy vždycky takhle kroutí? Takže dneska mám na sobě zase barevný outfit. Černý kalhoty, růžový triko, zelenou šiltovku, jak jsem hezky vidět. Our last day here. Yeah. We have to do something fun. I know we splashed this last. What's it? It's splish splash. What? That's a game? Yeah. Okay. Ever? No, don't go there. Don't go there. Ever It's super slippery. you win. Okay, let's play this game. Good morning. My máme poslední ráno. Za chvilku odjíždíme. Já tady ještě jim banana bread domácí. Úplně dokonalej. Máme 7:10 ráno. Tohle je poslední výlet a my za chvilku jdeme na loď.